výhra 3-1 nad Kladnem, jak jsi ten zápas viděl? Já si myslím, že jsme nehrali to, co bychom chtěli hrát, ale robili jsme zbytočně veľa chyb. Naštěstí nám tam padly nějaké góly a vyhrali jsme. Čím ale myslíš, že se ten zápas překlopili na svoji stranu? Možná tím, jak jsme dostali gól na 1-1, že jsme hned za 5 dali a už se to potom nějak vyvíjelo. Ty sám jsi měl 1+2, po dlouhé době 3 body v jednom zápase, tak vyšlo ti dneska tak dobře, nebo ta forma vlastně v poslední době je dobrá u tebe? Já si nemyslím, že by se měl dneska dobré, to, že jsem spravil nějaké body jako super, ale nehrál jsem dobře, nedostával jsem puky von a robil jsem taky chyby. No. V závěru si mohl přidat druhý gól, ale radši si nahrával, tak bylo to takhle cílený? Tak šli jsme 2-1, bylo 30 sekund do konce, vedli jsme o 2 góly, tak jsem zkusil nahrát. No. Jak jsi užil další zápas před parádní kulisou, potom tě fanoušci vyvolali na děkovačku nakonec? Tak je to super, jako jsem tady už dlouho a diváci chodí každý zápas chodí hodně a vždy nám pomůžou doma. Je pro vás pozitivum i to, že jste po druhé inkasovali pouze jenom jednu branku? Tak je to pozitivné, ale já si myslím, že jsme jim dali do šanci a my chceme hrát tak, aby jsme dávali super na co nejméně šanci. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.